Vítejte u lóru k League of Legends. Dnes si povíme příběh Quinn, křídel Demacie. Já za nepřátelskými liniemi žiju. Quinn, kterou sponzoruje šlechtický rod Buvel, je demácíská rytířka a hraničářka, která plní nebezpečné úkoly hluboko na nepřátelském území. Mezi ní a jejím legendárním orlem Valorem se pne nezničitelné pouto a nepřátelé často padnou z kolení k zemi dřív, než si uvědomí, že nebojují proti jednomu demácískému hrdinovi, nýbrž proti dvoum. Hbitá a nesmírně mrštná Quinn míří svým samostřílem, zatímco jí Valor z hůry vyhledává cíle, což z nich činí nesmírně vražedný pár na bojišti. Quinn a její dvojče Caleb se narodili v Údolišti, odlehlém horském městečku v severovýchodní Demácii. Byla to vzkvétající vesnice lovců a farmářů, chráněná hraničáři, kteří hlídkovali v divočině a zaháněli nebezpečná zvířata, jež se sem zatoulala z vrcholků hor. Když byla dvojčata ještě malá, navštívil Údoliště král Jarvan III., který zrovna cestoval po svém království. Quinn a Caleba nadchla pompa rytířů z jeho družiny, kteří oslňovali okolí ve své zářivé zbroji. Jejich otec je pak spatřil, jak si hrají na to, že hrdině brání svou zemi. A jelikož byl kovář, vyrobil jim jednoduché zbraně, se kterými si mohli hrát. Jak oba dva rostly, trávili veškerý možný čas venku se svou matkou, která byla strážkyní v řadách místních hraničářů. Ta je naučila přežít v lesích, stopovat zvěř a především bojovat. Ze Quinn a Caleba se tak stal silný tým. Ona uměla dobře hledat stopy, on uměl dovedeně lákat kořist. Quinn měla dobrou mušku s lukem a Caleb zase skvěle lovil kopím. Bohužel jedna z jejich výprav skončila tragédií. Quinn a Caleb, kteří už byli hraničáři z Údoliště, byli najmuti družinou šlechticů z hlavního města, kteří lovili obřího klobie. Dravce, známého díky tlusté kůži, dlouhým rohům a divoké povaze. Lovcům se ovšem nepodařilo zvíře okamžitě zabít, a tak se zraněná šelma obrátila proti nim. Dvojčata rychle zasáhla, Caleb svým kopím vypíchl stvůře jedno oko a Quinn zahnala klobě svými šípy. Dravec byl ale rychlý a svými smrtícími rohy stihl rozpárat Caleba. Velitel družiny, Lord Barret Buvel, pomohl Quinn pohřbít jejího bratra poblíž místa, kde padl. Všichni ale viděli, že Quinn byla touto ztrátou zlomená. Nedokázala se přesto přenést. Vracela se k jeho náhrobku a radost, kterou cítila jako hraničář, se začala vytrácet. Její zdatnost v divočině postupně mizela a začala dělat chyby. Přehlížela snadné stopy a její mužka byla ta tam. O pár měsíců později navštívila Quinninu rodinu Lady Lestara Buvel. Šlechtična byla vděčná za to, že Quinn jejímu manželovi zachránila život a ptala se, jak by se jim mohla odvděčit. Quinn ale nic nenapadlo a tak Lady Buvel poděkovala a zdvořile jí odmítla. Rok po Calebově smrti se Quinn už po několikáté vrátila k jeho hrobu. Ztracena ve svém žalu, neslyšela, jak se k ní blíží klobí, jehož jediné oko dávalo najevo, že je to ta samá stvůra, která jí zabila bratra. Příšera zaútočila a Quinn střílela šíp za šípem, ovšem bezvýsledně. Věděla, že toto bude její konec. V tu chvíli se z nebe snesl majestátní pták. Azurový orel, o němž se mělo za to, že jeho druh už dávno vyhynul. Orlí spáry a zoban sápali klobiovu tvář na krvavé cáry, ale tvor byl houževnatý a svými rohy ptákovi rozpáral křídlo. Quinn vystřelila svůj poslední šíp, když se příšera opět rozeběhla proti ní. Tentokrát ale byla její mužka dobrá. Dřík stvůře vletěl přímo do hrdla a v okamžiku jí skolil. Přestože byl pták zraněn, Quinn k němu přistupovala opatrně, protože tito ptáci byli známí jako lití a neskrotní lovci.
V jeho očích ale spatřila hlubokou studnici přízně. Quinn orlovi ovázala zraněné křídlo a vrátila se s ním do údoliště. Dala mu jméno Valor a pouto, jež mezi nimi vzniklo, opět zažehlo oheň v Quinnině srdci. Quinniny myšlenky se znovu obrátily ke službě demácií, službě v boji, službě v roli rytíře. Její matka jí připomněla, že bude potřebovat mecenáše a že její skromná rodina si něco takového ani zdaleka nemůže dovolit. Otec jí však nabádal, aby v hlavním městě vyhledala Lady Bouvelle, která už dříve nabídla odškodnění za službu jejímu šlechtickému rodu. S otcovou pomocí si Quinn vyrobila novou zbraň hodnou rytíře. Nádherně zhotovenou opakovací kuši, schopnou vypálit více šipek jedním stiskem spouště. Poté Quinn a Valor společně vyrazili do velkého města. Lestara Bouvelle se za Quinn ochotně zaručila a dokonce osobně navštívila vrchní maršálku Tianu z korunní stráže, aby se za ní přimluvila. Do týdne Quinn složila přísahu jakožto rytířka a hraničářka demácie. Nyní, když hraničářům z údoliště získala slávu, Quinn raději zůstává na venkově a nikdy se mezi stěnami odlehlých měst nezdržuje příliš dlouho. Jen málo kdy se se svou hodností ohání před hraničáři, kteří spadají pod její velení. Namísto toho respektuje jejich specializované schopnosti a zkušenosti v poli, což je v ostrém kontrastu s přísnou hierarchií zbytku armády. Quinn a Valor procestovali širý kraj ve službách demácie. Riskovali výpravu na ledový Freljord i hluboko do území obsazeného Noxem. Během každé této mise jejich jedinečné pouto pomohlo zajistit bezpečí na hranicích království pro další generace. Toto byl příběh Quinn, křídel demácie. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete mi zanechat palec hore nebo třeba nějaký vzkaz v sekci s komentáři. Případně můžete kliknout na tlačítko odběru, máte-li zájem tento herní kanál nějakým způsobem podpořit. Tímto se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa.